Jsme Roman, Káťa a Casey. Cestujeme a bydlíme v obytné dodávce jménem Citron, se kterou postupně objevujeme svět. Pokud jsi tu nový, tak se přihlaš k odběru našeho kanálu a nezapomeň si dát zvoneček, ať ti neutečou žádná nová videa. Citroňáci, vítejte u nového videa a my jsme se teďka už přesunuli do Maďarska, teďka se nacházíme u Balatonu. Včera jsme tady přespali v takým menším kempu. Jeli jsme se hlavně kvůli tomu, že jsme si zase potřebovali po několika týdnech zase vyprat prádlo, protože jsme tady měli zase dvě pračky prádla várku a přespali jsme tady ještě s někým. Přespali jsme tady se Žanetou a Radimem, teď vám posíláme tady pozdrav. My teďka se akorát pakujeme tady od toho kempu pryč. Roman včera připravil gulášek, měli jsme český pivko, takže vám děkujeme a posíláme pozdravy do Česka, protože už jste se bohužel museli vrátit domů, ale zase doufáme, že se s váma někdy zase uvidíme. A my teďka vyrážíme dál, no, musíme se přesunout někam k pláži jsme chtěli a budeme se teda přesunout na jiné místo a nejme teda zatím, kde přespíme. No. Zatím dneska nádherně přes 30 stupňů zase bude, takže bude zase pěkný pařák, no, takže musíme jít nějak u vody, takže se ozveme později. Tak my jsme dorazili na parkoviště a odtud půjdeme směr Balaton. Včera už jsme teda zkoušeli jít k Balatonu z jiné strany, vlastně jak jsme spali v kempu, ale bohužel tam byly veřejné pláže, teda za který se platilo i, ale na ty placené pláže vlastně přes léto je zákaz vstupu se psama, což jsme se dozvěděli až na místě, to jsme ani nějak nezjišťovali. Nenapadlo by nás, že tam je zákaz vstupu se psama. Takže jsme googlili a našli jsme tady psí pláž, takže Casey se dneska koupat s pejskama, nebrali jsme jí žraloka, aby se tam nestydila mezi svýma psema. Takže Casey dneska se vykoupá na psí pláž, podle fotek, který vypadal docela v pohodě. Takže koho by to zajímalo, tak si pěte taky na Google psí pláže Balaton, protože normálně právě ani když jste v kempu, tak tam je prostě vstup zakázán se psema, což teda taky jsme četli i hodně článků, že dost lidí i zarazilo, že právě až na místě se zjistilo, že se psema se nesmí, když máme takovýhle malýho chcípáčka. No tak teďka půjdeme teda na tu psí pláž, pak jsme si našli ještě jiný psí pláž, že to teda půjdeme až další dny, no a natočíme vám, kde teda budeme koupat se dneska. Takže Casey už dorazila na psí pláž, už se byla i vykoupat. A je tady strašně, ale jakože fakt strašně psů, takových možná tak 40-50 pejsků, tady volně i běhají. Malý, velký, střední, chlupatý. Takže tam se koupeme, tam je to docela plný, takže ukážeme, jaký tam je přístup do vody, docela dobrý přístup. Roman tady chilluje na dece, už mu tady vlítlo pár pejsků na deku, když jsme byli s Casey ve vodě, viď? Ano. Takže Casey asi dneska užívá den podle sebe. To spíš taky koupání pro ní, viď Casey? Mazlíček, pojďme do vody? Jsi ho tady pusu. Tak jdeme. Takže voda je taková trošku zakalená, ale tak Casey to nevadí, nám taky ne. A je to teda hodně mělký, musíme hodně daleko, aby jsme plavali, ale Casey má výhodu, že je malinká. A že jí stačí kousek a už plave. Vyčkej se. Casey, tady. Casey, pojď sem. Jen se tam Casey utáhne, ale ono v pokoji to chroští. Casey. Pojď sem. Pane, tady. Pane. No ty jsi šikovná, ty polulavé, hezky.
Tak dobré ráno, my se vám hlásíme další den. Dneska jsme přespali poprvé tady v Maďarsku na divoko, když nepočítáme teda včerejší den v kempu. A musím říct, že noc teda byla v pohodě klidná, akorát bylo teda strašný dusno a vedro, takže větrákl na 100%. A přespali jsme tady přímo u Balatonu. Tady takhle, už je koupání. Ale tady sice pláž, ale tady dneska my se koupat nebudeme, protože tady je zákaz koupání se psů. Lidi tady teda sice chodí koupat psy tady brzo ráno, že se sem tady byla paní venčit a koupat právě velkýho pejska. Jsem byla se Skysy projít, takže my se teda dneska přesuneme na další psí pláž jsme našli. Měla by tam být o dost hezčí voda než včera. Uvidíme, kolik tam teda bude pejsku. Včera tam bylo teda hodně pejsku. Bylo tam, jak jsme říkali, možná tak přes 40 psů tam bylo. A hodně zma taky, co z toho byla než vyjukaná. Že nevěděla, kolik tam bylo pejsku. A bylo to tam strašně, ale strašně moc plný. Taky se není čemu divit, no těch psích pláží by tady možná mělo být tak 3-4, co jsme našli. Takže lidi prostě se zhlukují takhle tady na těch místech, no. Bude zase dneska nádherně, už je teďka asi krátce před 8 a už zase pere slníčko. Takže my teda jdeme k vodě, měli bychom tam dorazit k té pláži asi tak za hodinku. Tak jedeme teda. Tak my jsme dorazili dneska na druhou psí pláž. Isula tam má tady už dneska plovací vesku sebou žraloučí, můžete z nás videí. A je tady taky strašně moc pejsku a je tady daleko hezčí voda, než jsme byli včera. Takže Isula si jde zapavat a my taky. Rychle. No, pojď. Kysi. Tři, čekaj. Tři, dva, jedna. Teď, veš. Honey! Šikovně! Voda tady je teplá, je to jako čaj, když to srovnáme s těma řekama, kde jsme se koupali třeba v Rakousku nebo v Norsku, tak tam to bylo úplně 10 stupňů maximálně, možná i míň. A tady to je úplně teploučký. A kávička. Chcete tím, že tady pejskové čůraj. Balaton je největší jezero ve střední Evropě. Jeho rozloha je 596 km čtvereční a hloubka vody od břehu ve vzdálenosti 300 až 500 metrů dosahuje 2 metry, ale my jsme se dostali do hloubky maximálně 80 cm a vystačili jsme si tady. Náramně jsme si dny u Balatonu užili. Maximální hloubka Balatonu, která se tu nachází, je 11 metrů. Délka celého Balatonu činí 78 km a šířka 12 km. My už máme za sebou koupačku i Kejsua. Bylo parádně celý den, jasno, sluníčko přes 30 stupňů. A teďka vyrážíme do města, kde bychom chtěli koupit pohledy, které bychom chtěli tady od Balatonu poslat domů rodině a taky našemu patronovi. Takže doufáme, že na nějaký hezký pohledy najdeme.
a potom půjdeme někam najít místo, kde dneska přespíme, no. Takže my se akorát právě teď vydáváme na veterinu, protože Kysela má zase problém s ouškem, jak měla minulý rok, má problém tady s tím novým ouškem, má tam vlastně takovou suchou kůži, má to taky trošku červený to ouško, ale nebolí to a nic z toho ouška nesmrdí tak jako minulý rok, ale radši tam zajedeme a ti to vyčistí a dá nám nějaký kapky do ouška, asi tam nějaký zapařený, tak uvidíme, co vám to řeknou. Nejbližší veterina se nachází asi 10 minut jízdy od nás, takže Kysu jedeme k panu doktorovi. Takže my už máme další den ráno a včera jsme vlastně byli na večer u paní doktorky, veterinářky a řekla nám, že máme Kysu dávat tady takovýhle roztok do ouška ráno a večer, takže dneska máme právě ráno, takže jdeme na to poprvé sami. Vyď Kysu. Musíme to dát si do obou oušek, víš? No. Tady to je to nemocný. Tak my už jsme teďka asi skoro týden u balatonu se tady zdržujeme, protože nám pořád vychází počasí, máme furt přes 30 stupňů, tak se zdržujeme u vody. Jediný, co teda měníme, tak je teda místo, kde spíme. Aby jsme se moc nezdržovali na jednom místě, protože vlastně zkušenosti víme, že není dobrý se zdržovat na jednom místě, když jezdíme takhle přespávat na divoko. A chodíme teda na tu psí pláč, kterou jste mohli vidět z posledních záběrů tam s Kysou, protože tam se nám strašně líbí, je tam i dobrý přístup. Kysu se tam může koupat oficiálně, tady jak jsme říkali, že je to přísnější, tady vlastně jsme přespali dneska tady u jiný pláže, bylo tady s paní úplně na pohodu, ještě tady vlastně spali vokus dálně do Westanu s náma. A tady na té pláži, jak jsme my tak oficiálně, tady vůbec nesmí se psi koupat, ale lidi tady i se psema chodí, porušují to, ale my to porušovat nechcem. Takže se budeme vracet zpátky, je to asi 7 km na tu psí pláž, kam může Kysula. Takže bereme žraloka, dáme si snídaní, jedeme do krámu a jedeme zase na pláž. V tomto videu bychom ještě chtěli poděkovat Radimovi a Žanetě, s kterými jsme byli vlastně i na začátku videa. Moc jsme si to s váma užili, doufám, že to se zopakujeme. Děkujeme vám za příspěvek na cestu. Taky bychom ještě chtěli poděkovat Terce, Vicky a Kamilovi. Posláme pozdrav do Prahy a taky vám moc děkujeme. Taky bychom ještě chtěli poděkovat těm, kteří přispíváte na našem Patreonu, moc se toho vážíme a děkujeme vám za to. A tohle bylo teda už z dnešního videa všechno, takže pokud se vám tohle video líbilo, budeme rádi, že dáte like, odběr a zvoneček a těšíme se na vás příští neděli u dalšího videa. Tak se mějte a čau. A pokud nás ještě nesledujete na našem Instagramu, tak se tam určitě běžte podívat, protože tam přidáváme více fotek a taky videí z cest.